Vzhledem k pokročilé výzbroji, kterou mnoho z těchto mimozemských ras vlastnili, musela SG-1 přizpůsobit své zbraně tak, aby se jim vyrovnaly. V seriálu se tedy nachází mnoho mocných zbraní a některé z nich se nachází v této top 10. Každopádně pokud se vám toto video bude líbit, nezapomeňte hodit like, odběr a zvonek, čímž podpoříte růst tohoto kanálu, anebo skrz Patreon a podpořit tak nezávislou produkci a provoz kanálu, což povede ke zlepšení techniky pro tvorbu těchto videí a streamů. Jinak vpravo nahoře máte kartu odkazující na playlist top 10, Stargate a dalších videí. A nezapomeňte se pomrknout na připnutý komentář dole pod videem. Nakadriová bomba, vyvinutá na planetě Langara v zemi Kelowna, používá variantu minerálu Nakadach. Nakadach, používaný při tvorbě hvězdných bran a různých zbraní, dokáže zesílit energii do takové míry, že je ve výbušninách silným katalyzátorem. Nakadria na druhé straně je nestabilní forma Nakadahu, díky čemuž je silnější a smrtelnější než jakákoliv zbraň na bázi Nakadahu. Samotnou bombu vytvořili Kelowňané jako odstrašující prostředek proti ostatním státům na Langaře, jako je Tyrrhenia a Federace Andaria. Ale díky nehodě způsobila radiace z bomby, že se Nakadach v planetární kůře přeměnil na Nakadrii. To téměř zničilo Langaru, ačkoliv SG-1 tomu v epizodě Fallout zabránila. Podobný tyčové zbraní Matok, kterou běžně používají válečníci Jaffů, kteří slouží a ochraňují parazitickou rasu Goa'uldů, je toto dělo schopné vystřelit obrovskou energetickou plazmu. Jeho energetické výboje jsou však mnohem silnější než průměrná tyčová zbraň, a lze je použít různými způsoby. Dělo může být například namontováno na lodě a kluzáky pro účely útoku na dálku. Poté může být dělo použito na zemi jako dělostřelecká zbraň. Není však příliš účinný proti štítům patřícím lodím pokročilejších mimozemských ras, jako jsou Orájové nebo Asgardé. Nakadach je velmi obtížné zničit díky vysoké hustotě tohoto minerálu. Byl to tedy perfektní materiál pro použití při stavbě hvězdných bran, které jsou prakticky nezničitelné. Jednou z mála zbraní, které mohou zničit hvězdnou bránu, je bomba Mark 9, kterou vyvinula členka SG-1 Samantha Carterová. Lépe známý jako Gatebuster, je nejen schopen zničit hvězdnou bránu, ale také superbránu, přičemž tu vytvořili Orájové, na rozdíl od Antiku, kteří vytvořili původní hvězdnou bránu. Podle velení SGC je energetická paprsková zbraň, vypálená ze středu válečných lodí Orájů, tak silná, že dokáže zničit Hatak jediným úderem. Hatak je jedním z hlavních typů lodí používaných Goa'uldy, který byl považován za nejpokročilejší v celé galaxii Mléčná dráha. Rasy jako jsou Orájové však překonaly Goa'uldskou technologii pomocí energetických paprsků, které mohou proniknout štíty Hataku a zničit loď. Jedinou další rasou, která se může vyrovnat schopnostem orájského energetického paprsku, jsou Asgardé. Kromě různých mimozemských ras, které obývají galaxii, existují také povznesené bytosti známé jako Antikové. Žijí na jiné úrovně bytí a obecně nezasahují do záležitostech jiných ras. Ale jedna výjimka nastala na Veloně, na kterou zaútočili Goa'uldi, kde Antik, zvaný Orlin, dal obyvatelům Velony orbitální zbraň, která mohla odrazit flotilu goa'uldských lodí. Ale postupem času Veloniané použili orbitální zbraň k podmanění jiných planet, což přinutilo Antiky je vyhladit. Později byla zbraň téměř znovu použita, ačkoliv Orlin tomu zabránil.
Replikátoři, kteří se objevují ke konci třetí řady Stargate SG-1, jsou stroje, které se dokážou replikovat a ovládat skoro jakoukoliv technologii od jiných ras. I když jsou hlavní nepřátelé asgardské rasy, jejich přítomnost byla pro zbytek Mléčné dráhy hrozivá a přinutila SG-1 s nimi bojovat. Naštěstí SG-1 dokázala vyvinout speciální zbraň, nazývaný replikátorský disruptor, který mohl zasahovat do komunikačních systémů replikátorů a umožnit jejich zničení. Byly tedy vytvořeny jeho varianty, včetně satelitu, po jehož výstřelu se lodě replikátorů rozpadly. Ze všech povznesených bytostí byl nejznámější Anubis. Vysoce postavený Goa'uld spáchal různé zločiny, než se pomocí podvodu povznesl. Antici ho však vyhnali do mezidimenze, kde nebyl ani smrtelný, ani povznesený. Přesto to Anubisovi nezabránilo vyhlásit válku Goa'uldům a vytvořit superzbraň, která je mohla zničit. Tato superzbraň, poháněna 6 krystaly známými jako oči Goa'uldů, mohla zacílit na hvězdnou bránu, na jakékoliv planetě a zničit ji. Následkem toho byla destrukce veškerého života na planetě, čehož byla SG-1 svědkem. Když se Antici povznesli, zanechali za sebou mnoho technologických zázraků a zařízení. Ačkoliv nejslavnějšími z nich byly hvězdné brány, měli také svůj podíl na pokročilejších zbraních, včetně dronů. Jednotlivě mohou vyřadit stíhací lodě, ale ve větším počtu mohou proniknout štíty větších lodí, včetně těch goa'uldských třídy Hatak. Byly také použity ke zničení Anubisovy flotily, když hrozil Zemi v epizodě Ztracené město část 2 poté, co je Jack O'Neill aktivoval ze skryté základny, kterou Antici vytvořili v Antarktidě, než odešli do galaxie Pegas. Asgardé byli mimozemskou rasou, která se lidem Země v minulosti představovala jako bohové. Ačkoliv ve skutečnosti připomínali šedé mimozemšťany, o kterých se mluví ve většině příběhů o UFO. Protože jsou vysoce vyvinutí, jejich technologie je extrémně pokročilá a během určitých událostí ve Stargate SG-1 se stále přizpůsobují novým hrozbám. Před jejich masovým vyhnutím v epizodě Unending vytvořili zbraň plazmového paprsku, která mohla proniknout štíty pokročilých lodí. Na planetě Dakara postavili Antici superzbraň uvnitř chrámu, který se nakonec stal posvátným pro svobodný javský národ, který se vzbouřil proti Goa'uldům. Dokázal obejít štíty pokročilejších lodí, redukovat hmotu až na její základní součást a tím účinně zničit cokoliv. To dokonce zahrnuje planety a život, který je na nich. Primárně však sloužila k obranným účelům. Svobodný národ Jaffů krátce použila dakarskou superzbraň během invaze Orájů, ale navzdory jejich úsilí byla superzbraň nakonec zničena. Taky vážení, tohle bylo 10 nejmocnějších zbraní ze světa Stargate a já bych se vás chtěl zeptat, která zbraň, ať už v tomhletom listu nebo mimo něj, je podle vás nejmocnější. Své komentáře mi prosím vás napište dolů pod tohleto video. Každopádně zde můžete vidět zisk slávy patronů na Patreonu, kteří svými příspěvky podporují chod tohle kanálu a budoucnost, ale také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už tento kanál skoro nic nevydělává, no vydělává to nejmenší minimum. Takže jediný výdělek z této produkce tady pochází z Patreonu, čili díky všem našim patronům, kteří podporují tuhletu produkci tímhletím způsobem. Pokud byste chtěli podpořit naší produkci tímhletím způsobem, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a zde můžete nalézt veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že uvidíte například tato videa o několik dní nebo o několik hodin dřív než ostatní, anebo že dostanete speciální odznáček na livestreamech a mnoho dalších benefitů. Zároveň dole v popisku videa máte i odkazy na moje sociální sítě, kam denně dávám info, kdy a jaká videa vyjdou, v kolik vyjdou, nebo kdy a jaké livestreamy budou a co se bude hrát. Plus dole v popisku mám také i
můj nick na PlayStationu, četá na můj Steam, už kdybyste mě chtěli sledovat, jaký mám progres v hrách. A jinak pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tady dejte dislike. Je to vaše volba, nic za nás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. Toť vše, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo nějakého lore nebo livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Mějte se.